Čau lidi, dneska si ukážeme, jak používat a counterovat nightwitchku. Mám jenom jeden problém. Nemám nightwitchku. Čau lidi, dneska tu máme další videjko a opravdu si ukážeme, jak counterovat a používat tu nightwitchku. Možná se ptáte, jak jsem to vlastně udělal, když ji nemám. Našel jsem v klanu týpka, který ji má, a prostě jsme to natočili jenom z jeho pohledu. Takže nightwitch používá vždycky on, a ne já. Toť vše, doufám, že vám tato změna nebude tolik vadit, vím, že to nebude ono, ale prostě lepší něco než nic, takže tak, doufám, že se vám video bude líbit a užijte si ho, takže zatím čau! Nightwitchka je legendární karta se středním životem a velkým damagem. I když stojí jen 4 elixíry, oproti normální witch dokáže zničit sama celou taverku. Další rozdílnou věcí je, že nedokáže útočit na vzduch. Takže létající jednotky jako minioni ji naprosto rozdrtí. I když nedokáže útočit na létající jednotky, dokáže spawnout netopíry, kteří si se vzdušnými jednotkami už dokážou poradit. Netopíry spawnuje každých 5 vteřin. A stejně jako se skeletony, není zde žádný limit, kolik jich může být. Netopíři ale mají stejně velký damage i život jako skeletoni a proto je taverka zabije na jednu ránu. Ani to je však nezastaví od toho, aby vám dokázali způsobit velké problémy. I když se vám totiž podaří zabít nightwitchku, po její smrti se spawnou 4 netopíři. Těm pak stačí i malý štít na to, aby taverku dodělali. Jak už jsem jednou zmiňoval, nightwitch má velký damage. Proto dokáže dát slabé jednotky jako princes nebo dát goblina na jeden hit. Dokáže si ale poradit i s jednotkami, u kterých byste to nečekali. Pekka, ačkoliv má obrovský damage, nedokáže dát nightwitchku na jednu ránu. To jí dává možnost nastřádat si 8 netopírů, kteří pak Pekku rozdrtí. Spárky pro ní není taky žádný problém. A za to vše může vděčit netopírům, kteří po její smrti dokážou zničit spárkyho ještě předtím, než stihne dát druhý hit. I když nedokáže útočit do vzduchu, některé létající jednotky pro ní nejsou žádným problémem. Dokonce ani devbomba balónu se nedostane k taverce, pokud nightwitch položíte včas. Baby Drak má sice splash damage, ale pokud ji položíte správně, může si s ním nightwitch hravě poradit. Pokud použijete na nightwitchku klon spell, její klon bude také spawnovat netopíry. Jejím nejlepším counterem je Executioner. Ten totiž zabije všechny netopíry hned jak se spawnou. Pokud máte i tornádo, bude to pro oponenta o to bolestivější. Executioner zabije nejen jí, ale také další jednotky. Se samotnou nightwitch se ale dokáží poradit i mnohem levnější jednotky. Například proti Goblin Gangu nebo Minionům nemá žádnou šanci. Nejlevnější jednotkou na její counter jsou ale Spear Goblini. Ty ale používá minimum hráčů. Takže pokud nemáte žádnou z řečených karet v deku, můžete třeba na její odlákání použít Ice Golema. Nightwitchka má docela dost života, takže jí Fireball nedokáže zabít. Nejlepším spelem na její counter je tedy Lightning, protože dokáže zabít nejen jí, ale i další jednotky. Pokud má oponent Inferno a vy Nightwitch správně položíte, můžete docílit toho, že Gianta mohou netopíři na chvíli krýt. Bez zapu ale stejně zemře. Tak jo, to byl konec tohoto videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr a musím poděkovat Márovi Škvárovi za to, že mi pomáhal 3 hodiny snad natáčet tohle z toho hrůzostrašný video a pokud byste se chtěli dozvědět o nightwitchce něco víc, tak bude odkaz outro jako vždycky na Orange Juiceovo video. Takže to bylo všechno a zatím čus.